dneska tady sešla s Petrem Baťkem. Určitě nemusím představovat, protože znáte Petra z televize, z divadel, ale i z koncertních pódií. Petr je takový renesanční člověk, je to herec, zpěvák. No, zpěvák bych tomu neříkal. Básník. Zpívající básník. To je krásný. A takový poetický na Štědrý den. Petře, já bych se ti nejdřív zeptala. Máš ty dnes, když je ten Štědrý den už všechno připraveno, zabaleno, navařeno, natočeno? Dnes, když už je ten Štědrý den, tak připraveno všechno mám, ale musím se přiznat, že to připravuju všechno na poslední chvíli. Mm-hmm. Nejsem ten typ člověka, který by měl připravené dárky třeba už v létě nebo koncem léta. A nejsi sám, myslím. No, všechno na poslední chvíli. Dokonce my jsme měli s bráchou takovou tradici, že jsme 23. chodili nakupovat dárky. To je hezká tradice. Do obchodního centra, kde jsme trávili celou noc a moc jsme to nenakoupili, spíš jsme skončili v nějakém baru nebo vinárně, takže jsme to dokupovali 24. ráno. A dobře jste vybrali 24. ráno? Nebo? Vždycky se dobře vybere. Vždycky se dobře vybere. Mm-hmm. Takový ty strachy, že neseženu to, co zrovna chci, tak to si myslím, že... Myslím si, že to, co chci, můžu skánět celý rok. A na Vánoce je to metoda, kterou mě učila moje matikářka na základní škole, metoda kouknu a vidím. Aha. Se podívám, řeknu si, to by byl hezký dárek a koupím to, takže... Já jsem nenáročný nakupovač. A tak Vánoce nejsou o dárcích, vidíš to taky tak, že spíš pozorně, že si vzpomeneš a že to spíš o tom setkávání se, rodinný svátky, být s kamarádama, s přátelama, prostě s tím, koho mám rád a s kým chci nějakým způsobem ten roky uzavřít. Vidíš to taky tak? Vidím to taky tak, takže vlastně, když už nastane Štědrý den, jako dnes, tak už vlastně máme všechno připraveno dávno. Bramborový salát, kapra už. Apropo, jíš kapra tradičně, nebo máte jiný? My jsme odjakživa měli kapra a i kuřecí řízky, takže jsme měli volbu, ale vždycky jsme museli, nebo bylo takové pravidlo, že sníme alespoň kousek toho kapra. To je to štěstí, pokud se nepletu, protože když sníš kus ryby, kapra, tak máš to štěstí po celý rok. Takže my to děláme podobně, ale kvůli těm příšerným kostím, jíme lososa. Že to nemá žádný kostičky. Ale ryba musí být každopádně a ty kuřecí řízky máme taky. Péťo, máte nějaký rodinný tradice? Třeba, nevím, že jdete dopoledne na procházku s dětma. Že ty máš syna, kolik mu teď? To synovi je 12, první dceři bylo 18, teď minulý týden. Kde jsi vzal? Nebo minulý týden, před měsícem zhruba. Dceru. No tak z prvního manželství mám velikánskou už dospělou dceru, pak mám prostředního Péťu, tomu bylo 12 květnu, takže ten už je v té pubertě a jde v hereckých šlépějích. To jsem právě chtěla říct, že to vím, že jde ve tvých stopách. No nevím, jestli přímo jenom v mých, ale co se týká divadla, tak ano, ale on krásně zpívá. A moje bývalá manželka byla zpěvačka a její otec Vašek Křivanec je vlastně zakladatel kapely Burma Jones, takže on tu muziku má všude kolem sebe. Vlastně, takže ano, takže ty geny tam prostě jsou. Ale divadlo asi podědil po mně, nebo jako jde v těch stopách mých, ale není jemu málo ještě. Není jasné, pro co se rozhodne. Kam sebe směřovat, vy. Ale my jsme to teda pro mě zamluvili. Máte nějaký rodinný tradice, který dodržujete každý rok? Rituály svoje, vánoční? Rituály máme. A samozřejmě ty Vánoce jsou většinou pro ty malinký děti. A tak teď my máme doma 16-měsíční Belinku, tu nejmladší. Takže vlastně spíš se to bude točit kolem ní, si myslím. Ale jinak tradice jako každý jiný. Na procházky chodíme tedy, na Štědrý den jdeme na procházku. Mm-hmm. To je taková tradice a to mám rád.
mám rád ochutnávání různých těch punčů a svařáků. Určitě to k tomu patří. To k tomu patří. A procházka na čerstvém vzduchu, a kdyby bylo zasněženo, tak jako letos, tak po každý rok, tak by to bylo skvělý. Hmm. A potom klasické tradice, jako šupinka pod talíř a rozkrájet jablíčko samozřejmě. Lítí občas lijeme olovo. To je docela zábava. Mě to baví. A když jsem sehnala olovo, lila jsem vosk ze svíček. Jo, jo. A mě hlavně baví, nevím, jak to máš ty, ale mě baví vždycky, když se ten patvar objeví, tak to má hledat ten smysl. Ano. A jako hledám někdy hodně dlouho, snažím se tam mít ten smysl a asi si ho možná i vytváříme. No jistě, samozřejmě. Tak v tom vidět. Já to vlastně mám celoročně, když se dívám na nebe, na tvary, které vytváří mraky. Ale já to miluju, a to vidím i psa, nebo dokonce lidi. No, jako mraky jsou neuvěřitelná záležitost. Tak my takhle s dětma koukáme a bavíme se běžně o tom, co vidíme. Ono to je s tím olovem, nebo s tím voskem, je to to samé. To stejný, ano, přesně tak. A Péťo, vy si teda dáte večeři, jako všichni. No. Děláme všechny tyhle ty vánoční tradice. A pak teda přijde ten čas, že zazvoní zvoneček. Rozbalování dárků. Takový období dřív, když jsme ještě bydleli s bráchou v Plzni, tak jsme měli ve zvyku ještě na Štědrý den po půlnoci nebo o půlnoci se sejít na náměstí v rokových klubech nebo v různých barech a dát si tam jako půlnoční. To už bylo takový to vlastně druhá fáze. My jsme měli s bráchou ještě to, že jsme chodili v poledne na Štědrý den. Mm-hmm. Potom nakupování dárku, a druhý den jsme ještě šli na skleničku. To bylo poměrně náročný, to jste by docela stateční, že jste to takhle všechno ustali. My jsme do sebe nelili hektolitry, my jsme si dali skleničku, decenně jsme si povídali, pak jsme se rozešli. A pak jsme se zase sešli třeba po půlnoci na chvilku. A to vlastně takový ten klidový stav byl vlastně nejlepší z těch Vánoc, kdy se nemusí nic. A Peťo, máš to tak, já teda ty Vánoce mám, protože si teda odpočinu za celý rok a skutečně to já dodržuju, že nikam nejdu, jsem doma, jsem u té televize, třeba s tím svařákem, díváme se s dcerou na pohádky, teď asi už je 15, takže asi to nebude tak horký s těma pohádkama, nicméně dodržuju to, že opravdu do toho nového roku, do toho 2. ledna prakticky nevýjdu ven, krom nějaký procházky a scházení se s přáteli, s kamarády, opravdu to, koho chci vidět, o čem jsme už mluvili a začínali tak. Taky se dáš ten oddechový čas po tom náročném roku? Určitě asi jo, ale spíš já ty Vánoce mám spojený s tím posezením s přáteli a pitím červeného vína a spíš takovou společenskou atrakci. Televizi nemáme, takže nemáme u čeho posedět a nelituju toho, jsem rád. A takže vlastně nezbývá, než zajít do šumu a tam si povídat s přáteli, anebo i s rodinou vyjít někam a mezi lidi. Takže ne, já to mám obráceně, já nejsem doma na Vánoce. Ty nejsi doma, ty opravdu jdeš mezi ty lidi a snažím se chodit mezi lidi. No. Jinak celý rok jsem doma. Já sedím doma u televize, kterou nemám. Kterou nemáš, ano. A jsem doma. Tak to je krásný. Petře, co by si popřál našim čtenářům a divákům pro ArtStar VIP k dnešnímu Štědrému dni a něco do nového roku? Co bych popřál? Abych popřál, aby každý z vás to měl tak, jak to chce. Někdo chce být doma, někdo venku, někdo chce ochutnávat hodně dobrot, někdo chce se postit. Ať to dělá každý tak, jak chce, aby byl šťastný. To je jedna věc. A do nového roku já si vždycky říkám, vždycky na konci toho starého roku to zrekapituluju a říkám si, ten další bude lepší. Pak se třeba stane, že je těžší, náročnější, ale to neznamená, že je horší. Takže přeju, aby každý ten další a ten nový rok, který nás čeká, tak aby pro každého z vás byl ten lepší. Petře, moc ti děkujeme, to byly krásné slova.
opravdu dojemný. Moc si toho vážím, že jsi s námi strávil dnešní kus štědrého dne. Děkuji. A rovněž ti přejeme, aby si prožil krásné, klidné Vánoce s rodinou, s přáteli a to, jak si přeješ ty sám. Děkuji, to je krásné. Děkuji.